Zdravím všechny čtenáři portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Vděčnost a pocit, že jste oběť, nejdou dohromady. Zkuste se zamyslet a upřímně odpovědět, zda se někdy necítíte zbytečně jako oběť. V některých situacích by nám totiž mnohem více pomohlo být vděční. Neváhejte a přečtěte si více na našem webu. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.